Tak dávnými a dávnými časy začali lidé na zemi dělat samé špatné věci a odvrátili se od Boha, svého stvořitele. Byli zlí, brali se a zabíjeli. Bůh se rozhodl, že všechno tu špatnost zaplaví vodou, že všechno zlé na zemi zničí. Zachová jenom jediného spravedlivého člověka jménem Noe a celou jeho rodinu. Pak se Bůh také rozvzpomněl na zvířata, která nemohla za nic špatného, co se na zemi dělo. A tak Bůh zavolal člověka jménem Noe a řekl mu: Noe, postav velikou loď, do které se pohodlně vejdeš ty a celá tvoje rodina a všechna zvířata, co na zemi žijí. Od každého druhu vezmeš do lodi vždy jeden pár. Pospěš si. Rozlobil jsem se totiž na špatné lidi, kteří činí na zemi jen samé špatnosti. Vyhladím je z povrchu země. Pošlu na zem veliký déšť, který celou zemi a vše, co na ní žije, zaplaví vodou. Zachrání se jenom ti, co budou s tebou na tvé velikánské lodi. Tu záchrannou loď nazveš Archa. Všechno zlé, ničemné, schnilé a plesnivé a všechny zlořády a dneřády. A zachránit se máme právě my a zvířata po každém páru, a to právě skrze archu. A víš, proč já mám být ten, kdo archu sestrojí? Nevím. Protože prý já jsem jediný spravedlivý. Já to říkám pořád, že jsi spravedlivý a ty mi nevěříš.
každé moje. Já tomu teda úplně nerozumím, ale všechno, co mi řekneš, tak udělám. Ve všem ti pomůžu. Jo, to seš hodná. A já jsem si, víš, až budeme volat ty zvířata, tak aby jsme na nějaké nezapomněli, tak já jsem si připravil, dokonce jsem si nakreslil, tady podívej se, seznam zvířat. Vázaný výtisk, první vydání Seznam zvířat, napsal a nakreslil Noé. Třeba to ještě někdy vyjde. Učíš mi to? Učím tě to, podívej se, tak se mi to povedlo. Akorát, prosím tě, tady, jedna věc. Dinosauři, brontosauři a ta parta takhle kolem. Ty říkali, že nepřijdou, že je to vlastně nějaká nafouklá bublina. Tak, jejich věc, pozvání dostali. Můžou si přirozeně vybrat. Dobře. Tak půjčme to už. Tak, jak je to snad všechno? Koho tam? Tak, koho tam máme prvního? Papoušci! Papoušci! No jo. Papoušci jsou povídáci, když se dají do řečí, spolu v nový řečí ptačí. Ano, a s námi řečí člověčí. Tak papoušci, pojďte do arky. Jezevčíci! Jezevčíci, ti si hoví! Ty jsou to psi salámoví! Salámoví! Jsou jak salám s nožičkama, že jo, děti? Joj. Žirafy! Žirafy se od všech zvířat velmi snadno rozliší. Mají totiž dlouhé krky. A jsou ze všech nejvyšší. Tak pozor, pojďte, jdeme na arku, pojďte. Zebry žijí v Africe. Parádí se velice. Bílé tělo, černé pruhy. Ano, zeber jsou prý mnohé druhy. Tak, zebry mi utekly. To jsou neukázané zebry. To tak sloni! Sloni! Sloni roubí na roboty! Co teď děle? Do pátku! Sloni nohou šlapají, chobotem si mávají. Sloni! Ptáci vzlétnou do nebes. Tak pojďte radši do arky, pojďte do arky radši. Lední medvědi. Ptáčí, podívejte se. Totiž, děti, na severu, vedle pólu, je ráj ledních medvědů. Plavou v moři, loví ryby. A klouzají se po ledu? Taky, ano. Thank you.
Jmenují se? Plaviňáci. Na jezeře rybiloví, na noze si potom hoví. Teda, tak pojďte plaviňáci. Kočka! Kočky nemáme. Chybí nám tu kočky. Tak je zavoláme. Ne, musíme to. Kočky! A já už se bojím, já už bych chtěla do archy. Počkej, snad na ně počkat. No, začíná pršet, já se bojím. Tak snad to stihnu, ale rychle teda, no. Já se bojím. Kvůli tobě zveštáme vypnutí archy. Mňau. Kvůli tobě. Podívej se, jak už prší. Si já nikam nespěchá. A už vůbec ne na nějakou archu. Co to plácáš, když ty vůbec? Mňau. Co s tebou tolik vody může udělat? To sice nevím, ale je mi to úplně fuk. Když mám tohle! No tak honem! Kdo ještě nastoupil, tak urychleně učiní! Voda pomalu stoupá, bude na mě plouvat! Slyšíš? Rychle, štrýbo! Mňau! Mňau, no jen si k ní nastup! Číčo! Jak můžeš být tak klidná? Mňau! Tohle je takzvaný plovací kruh, není mi ti známo. Kdo si do něj vleze, nemůže se nikdy utopit. A to budu já. Nemůžete nikdy utopit, a jak to funguje, prosím tě. To si se nevím, ale funguje to. Bíraj se vlak tady, jak si s tím hrajou. Potom rychle pospíchaj do archy, zapomněj to u bazenku. Tak jsem si to vzala. Taká je poslední výzva vší zvěři. Za okamžik odrážíme od břehu. A zatímco vy se vete tísit na nějaký kocárce, já si za hlavě budu podle kraulovat z kruhu. A tak rychle nasvíc. A no to ne, hezky se rozdělíš, má zlata. Mňau. Já se taky nechci mačkat, ať jen co postal se štát. Všichni se nezbůry pro někoho škála. To patří mne, protože je tady jata. Mňau. Zašla, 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 teď máme kandidátů za všechno je vyřešeno. Mám takový neodbitý pocit, že to takhle asi fungovat nebude. Kočo! Mňau! To jsou ty tvoje výmysly, ty chytráčko. Arka už odplouvá. A se pomá! Pomá! Mama!
cirkus. Při té tvé pokopě a při tomhle řevu zvířat nedá se uvěřit vlastnímu slovu. Trvá to dlouho, trvá to dlouho, trvá to dlouho, pane můj. Ty spousty vol mi zaplavily duši. Zase budu moct pevně vykročit. Mistr Havrán se nevrátil, podívej tvá houbice, nese snad ratolest na ně. Trvá to dlouho, trvá to dlouho, trvá to dlouho. Pane Bůh. Voda opadla a země se znovu zazelenala. Noé a jeho rodina a všechna zvířata, každé po jednom páru, i všichni vyšli z lodi a začali na zemi žít a množit se. A Bůh rozklenul na zemi duhu, jako příslib naději, aby se lidem a všem živým tvorům na zemi dobře žilo.